děkuji. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Musím říct upřímně, že já sleduju ty zprávy o tom, jak nám v Německu ukradli naftu. A zpráva předsedy vlády, že se budeme soudit, mě vůbec neuklidnil. Představa, že se soudíme o naftu asi v hodnotě miliardy, no tak si představte, ten soud to bude 5, 10, 15, 20 let. Myslím si taky, že to je unikátní situace, nebo neumím si představit, že by se Rakušanům někdo ukradl mlíko třeba, nebo já nevím. Protože my jsme si skladovali naftu u soukromého majitele. To uvidíte, jak to skončí. Pak se zjistí, že těsně předtím to stát převed na toho majitele, ten, že je na ostrovech, telefon nebere a pobyt je neznámý. Čili já jsem tu naftu odepsal, odepište si ji taky. Ať v tom máme pořádek. No a pak mě pobavilo, tak asi víte, že vévodkyně Kate porodila Charlotu, princezničku, ráno nějak v 8.30 a odpoledne ji ukázala nadšeným divákům v Británii. Ale mě zaujalo, že Komsomolská pravda napsala, že je evidentní, že celý porod byl jenom divadlo. Že takhle dobře nemohla vypadat pár hodin po porodu. A ruský ženy to potvrzují hromadně, no to chápu, protože velká část ruských žen vypadá, jako kdyby měla 10 dětí, i když žádný dítě neměli. Takže to nebude problém Kate, ani problém toho, že by Britové tak strašně lhali, ale v některých zemích se dá rodit celkem rychle. Ostatně Ivanka taky porodila dopoledne a odpoledne jsme šli domů, ale trvalo to týden, no mezi tím. Ale ještě k té Komsomolské pravdě, jako tam se pozastavují teda čtenáři nad tím, že tohle muselo být divadlo. A na druhou stranu jsem čet, že letadlo, které letělo z Kyjeva do Moskvy, tak ztratilo motor v Kyjevě už při odletu, ale nikdo si toho nevšiml. Ani z posádky, ani z cestujících a našli ho, nebo zjistili to až po přistání, že jim vlastně jeden motor chybí. Čili v tomhle ty Rusy v obdivu, že umějí létat bez motoru.